Pojď se mnou, prej hořelo. Jdu za tebou. V tomhle lese, pojď. Cože? Juhu, máme novej les, jo, nemůžu tomu uvěřit, jo, máme novej les, jo. Díky. Ty jeden, já tě chytím. Co tady chcete? Víte, pane, schořel nám les, tak jsme se chtěli zeptat, nemůžem tu bydlet? To je v pohodě, bydlím tu sám, tak nakonec a ještě budu rád. Děkujeme!